spouštěním cyklu, to jest natažení spouštěvého bicího mechanismu, válec s konkrétní komorou přijede dopředu k hlavní, čím strčí ústí náboje na začátek hlavně, tak aby po výstřelu mohla nábojnice utěsnit svůj okraj k hlavní. Vypadá to takto. Po výstřelu se válec opět vrátí zpět dozadu. Pootočí a opět přijede dopředu.